Dobrý den, vítejte u našeho let's playe. Tady toto je MC Crafter, nebo nějak tak. A Sipl, nebo nějak tak. Tak, dneska si ukážeme náš domeček, vás provedu. Kluci tady zatím něco budou, tady jsme stavěli. Budeme hrát bez game modu. Tady si budeme hrát bez game modu. A my si game mod vypneme, samozřejmě, takže příkazem. Nebudeme si givovat věci a všichni budeme mít věci spolu, čekejte. Ano, mám. Takže se a pojď sem. Já ti hodím nějaké věci. Na, truhly máme všichni společně. Jo, a do tady k těchto dvou truhel, kde jsem teďka skaču, do těchto dvou nelezce, to je od mého kamoše, jo. Tady máš dřevo. No, takže připravte se, nevím sice na co, ale to je jedno. Takže tady je brambora, bramborova, chci, jinak tě zabiju. Bramboro. Už točíme. Dáme den. A dneska, pojď, a dneska asi budeme dolovat. Co vy na to, kluci? A co já s tím? Takže vytvořte si krumpače. Jak to? Uloží tu set home, jo, se já. Čekejte, já si zajdu na spawn to enchantnout. Nic jim o tom neříkejte, to, co jsem udělal. Killneme je? To jsou moji kamarádi. Tady máme skeletona, který si hraje na borce a přitom zhebne. No dobře. Já si enchantnu moje krumpáče na 30. Dobré. Omluva. Tak a my jdeme teďka dolovat, tak pojďte, hoši. Kurňa, co tu dělají ty ovce? Mazej tam. Zabijeme je. Zadek. No, pojďte se mnou dolovat, hoši. Pojď. On tam někde zase na loďce. Alex, kde jedeš? Tak pojď dolovat. Tady je náš. Jdu. My jdeme s M-Crafterem už dolovat. Tady vidíte můj důl provizorní a zkusíme dolovat. No, ale já jsem zapomněl torčky. Já si je givnu. Give to card torch. Od kdy? Jenomže já vám všem givnu. Víš, já vám všem. Máš banán. Takže ty nejsi kluk? Hej, napiš něco do chatu. Ne, se já. Aha, to je polo. No, ale já už jsem ti dal torčky, takže já se na tebe portnu. No, mého typu A, MC Crafter. Kurňa, ty jsi ve vodě? Ty smrade. Ne, Alex mi portnul do vody, víš? Tak teď ti nedaruju.
Já nám dám všem flyhack, jo? Máte všichni flyhack? Budeme hrát s flyhackama. Tak, jdu dolů. Pojďte se mnou dolovat, teď je partner, jo? Napište pána mi, Alex. Čekejte, mi někdo píše na Skypeu. Čekejte, já si raději stopnu video. Stop. Video je stopnuté. No tak není, no. To je jedno. No, to je jedno. No, Alex? Čekejte, to je blbost. Oni to ukončili hovor. Smrádi malý. Omlouvám se. Ne. Když jsem ti ho smazal teďka. Tak fly. Tady si. OK, jop. Těšíš taky? A teď jsem tě zrušil. GM, MCC Rafter. A já už nemáš GM. Čekejte. Čekej, stop. Prý nevěděl jsem, že to je PvP. No, omlouváme se za toto nedorozumění a já už to raději ukončím. Tak, to je náš první let's play a tak když tak, nashledanou.